Autor sochy pan Radek Krajzl mluví o její výrobě. Takže je to z lipového dřeva. Ta lípa rostla v lese minimálně 100 let. Ta socha je 4metrová a konečná povrchová úprava je to natřený nějakou, je to lazurou. Dělal jsem to zhruba měsíc. No, začal jsem motorovou pilou, klasicky na hrubu jsem si to vyřezal, přitom ta kláda ležela na zemi. No a potom, až když už jsem to měl na hrubo vyřezaný, tak jsem to postavil a dělal jsem detaily. Tak detaily už jsem většinou sekal dlátama a úplně nakonec jsem to takovou frézou pofrézoval, dočistil ten povrch a vybrousil. No tak přemýšlel jsem, co vymyslet na tohle téma chvojenec, ale v podstatě jsem udělal jen takový podstavec pod ten znak. Protože chvojenec sám o sobě je těžko, že se na to vymýšlí, aby to byla nějaká alegorie třeba něčeho. Takže jsem vyloženě využil toho, že ten materiál byl dutej, že ta lípa byla zevnitřku trochu vyhnilá, což nedovolilo udělat tu spirálu, vlastně, která je vevnitř samozřejmě taky dutá. Takže takhle jsem mohl využít ten materiál, takže jsem udělal v podstatě podstavec pod ten znak chvojence. Tak já už jsem od malička tíhnul k nějakému umění, začal jsem vlastně na keramickém kroužku a postupně jsem se dostal až k tomu dřevu, zase jsem se dostal na řezbářský kroužek a z toho do školy, která je Střední uměleckou průmyslová škola v Hradci Králové, která je napřímo obor řezbář, tam jsem se vyučil s maturitou. No a potom vlastně jsem ještě si udělal restaurování v Brně. No a potom se tomu věnuju, už v podstatě je to moje povolání a zároveň to na té škole i vyučuju. Děkuju.